Tak já jsem vždycky chtěl osobně zakusit pobyt v nějakém simulátoru marťanské nebo lunární základny a tohle je jedna z možností, jak si vlastně vyzkoušet nějaký výzkum opravdu in situ v nějakém skoro reálném prostředí nebo analogovém prostředí. Celá tahle simulace mi vlastně strašně pomůže ve výzkumu a v práci při navrhování jednak simulátoru, ale také lunárních i marťanských základen, protože já si vlastně osobně zkusím ten pobyt v tom stísněném prostředí, vyzkoušíme si ten výzkum, vyzkoušíme si ty simulace EVA ve skafandrech. Nikdy jsme spolu dohromady nebyli v takto stísněném prostředí takto dlouho, takže to je asi největší obava. Doufám, že vlastně ten tým bude spolupracovat hladce a že se neobjeví žádné psychologické nebo sociální problémy. Tak tady jsme blízko přechodové komory a tady jsou docela logicky uskladněny vesmírné obleky, samozřejmě simulované. Takže my tady máme v podstatě takové batohy, které čerpají vzduch do té přilby kosmonauta a pomáhá mu to pak přežít na Marsu. Ten oblek funguje tak, že z obou stran je v podstatě veden vzduch a dá se v tom dýchat. My jsme tady v docela vysoké nadmořské výšce, takže tady trošku méně kyslíku, tak jako tak. A ještě když se člověk pořádně nadechne do plné kapacity plic a má hlavu uvnitř, tak se může stát, že i si vydechne všechen vzduch. Já to odzoomuju a tady by byla měla být vidět ta naše trasa, co jsme jeli. Mm-hmm. Okay. Ty, to jsme to ujeli hodně docela. A kam my teda dál jako pojedem? Zahneme za ten kopec zelený, červený, vylezeme na ten hřeben. Okay. Já si tam změřím vzdálenost mezi těma dvěma kopcema. Okay. No a asi pak se vrátíme, no. Tak to bude asi nějakých 35 metrů. Napiš tam checkpoint 1, 2. Checkpoint 1, checkpoint 2. A napiš tam EVA ATV 06.
When humans go on Mars or on the Moon for long duration missions, it will be quite difficult to resupply them with food as we do it currently on the ISS, because this is going to cost too much. And it's also impossible for them to bring all the food for 2 years or 3 years or how many years they're going to stay, because it's too heavy and our launchers currently cannot launch them. So the idea is to have a greenhouse where we can grow vegetables and provide food for the astronauts. So of course, at first, it will not cover all the needs of the astronauts, because you cannot start directly with a huge greenhouse. In terms of engineering, it's not possible. So you start small and then you expand. You start with a complement in 10%, 20%, 30% of the diet with leafy greens, some strawberries, things which are not too hard to grow. And then you go for more complex plants like wheat, like soybean, and these plants are also bringing carbs, protein, and oil, and fat, which are necessary in a human diet. The current estimations to sustain someone strictly on a vegetarian diet range from 40 to 50 square meters per person. So if we go to the higher boundary, like 50 square meter per person, if we have a crew of six, this means you need 300 square meter to sustain the crew on a 100% vegetarian diet. I can do that. All right, so now I have just a little bit. I put in my hand, and I'm taking two seeds. Most projects now tend to having a high automation of the greenhouse, especially for watering or turning on lights, turning off lights. And this is because we want to spare crew time. If we have a huge greenhouse, like 300 square meter or 500 square meter, and we have one crew member dedicated to the greenhouse, the crew member is going to do only these, like only taking care of the greenhouse if nothing is automated. And if it's only one person, they will not even have time to do everything which is needed in a 300, 500 square meter greenhouse. So I would preferably have the launch pad probably in distance of 500 meters rather than this close, just for the safety reasons. There is no other reason but definitely safety reason. In case you have an explosion, you really can't be so close if you fear an accident. But definitely this place, that is about 100 meters, can be definitely emergency escape vehicle area, which is very convenient. We could actually dig the tunnel through this little hill that is protecting entire base, and we could have the emergency escape vehicle over here, or also over here. Could you please show me the picture of this point on the computer, please? Yeah, right. We are over here, this is somewhere around there, this area. Yeah, because this sounds to me a little bit better, because you have a large area, but the problem is the protection of the habitat, and it's too close. So we definitely would need to go somewhere in this direction to see what's further. Solar panels, definitely we have a lot of area in these flat fields on the south, over here. Actually, this area, what you were supposing for the emergency escape, for an emergency, we can put some sort of problematic energy generators, like atomic generator, or where you can't have a nuclear generator. So close, you have to go with nuclear. We have to go 2 kilometers. I don't think this is a question of our design now. Halt. First, yes. No. Okay. Do you hear me? I can read you loud and clear. Over.
Every 15 minutes I will do radio check in case that the radio will stop working, okay? Sounds good. Over. Check your time. I'm closing the airlock. You have about 5 minutes in the airlock. The EVA should start at 10 until 12. If you need anything, radio. Okay. Good luck. Bylo to velice zajímavé, protože člověk si najednou uvědomí, jak ten pohyb v tom skafandru je omezující a jak takové ty jednoduché pohyby, jako si třeba jenom kleknout nebo sednout, jo, prostě začínají být neuvěřitelně problematický a jsou dal by se říct, challenge, jo, protože vám spadne něco na zem a teď jak to člověk zvedne. Now we look on the green habitat. Yeah. I already see a couple of mistakes there. Uh-huh. Well, let's go. My jsme zatím procházeli z venkovní prostor toho habitatu a snažili jsme se zjistit, jakoby, které součásti zde by byly vhodné pro udělání té spolehlivostní studie. Ty prvky, které nás zajímají, tak jsou převážně ty generátory těch energií, ten vodovodní systém, který když se znečistí, tak může to vést k biologickému ohrožení té posádky, vzduchotechnika. A pak jsme se dívali na uspůsobení toho habitatu a to okolní prostředí, jeho stabilitu a jakým způsobem ten člověk ohrožuje ten habitat, když se třeba projde a omylem přetrhne kabel a teda a teda. Proč to děláme nebo z jakého důvodu my se zaměříme na ty systémy? Je to z toho důvodu, že ve chvíli, kdy vlastně dojde k poškození nějakého toho systému, tak celá posádka se najednou ocitá v akutním ohrožení. A bohužel nefunguje to jako na zemi, že prostě zastavíte auto a otevřete kufr a řeknete, tak to nevím, tak to zavolám toho praváře. To bohužel nejde. Prostě tam sedím v tom skafandru, podívám se na hodinky, říkám dvě hodiny kyslíku, tak do dvou hodin to musím spravit, jinak prostě jsem skončil. Jo. Where you're located, north, south, east, west, over. We are, if you go outside from the habitat, look right, there are ATVs and he will see us immediately. Over. Okay, roger that, over. Check all the terrain in order to find some suitable places for energy systems such as solar panels, and we check all the terrain and we try to find, you know, some rigid surfaces in order to deploy that kind of structures. But unfortunately, we noticed that there is no rigid or more stable terrain. All the terrain consists of silt, clay, and sand dunes. The most problematic thing was the surface was extremely muddy. And then if you want to build some structures in that kind of surface, you need to use better foundations, different kinds of foundations, and also maybe you need some reinforcements. Some
There are lots of radiations because the atmosphere is really thinner than Earth, and you have dust storms really frequently, which can hide the sun for many months in a row. So you cannot have a greenhouse relying only on sunlight. You cannot have a transparent greenhouse like this. First, it would not be shielded enough for radiations, and well, it would not bring anything in case of dust storm because you would not see the sun. So probably a big shielding around the greenhouse or underground if it's easy to dig, or if there are some lava tubes, and some electrical light inside, or some light collectors on top for when there is no dust storm, transmitting light via fiber optics to the plants which are underground, and hybrid system, you know, indirect natural light with LED light. We don't have extensive studies on Martian radiations on plants. And this is something which remains to be done. But the most important thing, while we want to shield the greenhouse from radiations, it's because ultimately there'll be humans working in there. And if humans go in there and work, they have to be protected from radiation. This greenhouse is transparent, but the material used is a bit opaque. It's thick because it has to resist all the natural conditions we have outside. We are in a desert. There can be some dust storms here as well. So we need to have something quite resistant. But if we do that, then we lose in transparency. So the light quantity, the light intensity we get here is quite low for plant growth. I installed an LED lamp here, and I have these smaller plants which I planted almost 2 weeks ago now. And these ones are only having natural light. Here I have my second treatment, again with older plants and younger plants, and they're receiving natural light from the sun, but also they're supplemented with this LED light. So far, I can see that the small plants growing under the LED light, they look stronger. They look more upright. Their stem is not too elongated, and they don't look weak. So Tereza, which direction is this? Wait. Southwest. Can you orient yourself exactly on south? This is south. Tak dalším vlastně experimentem byla ergonomická studie HUD displeje od společnosti Google, takzvaný Google Glass. A tímto experimentem jsme chtěli zjistit, jakým způsobem by vlastně HUD display mohl být využit ve skafandru. I don't see anything in the glass. Oh, no, wait. Maybe the sun. Okay, now it tells me south is there. And this one tells me south is there. So
Okay, this one says south, and this one says south. So the Google Glass is wrong. My jsme dělali experimenty v těchto těch, jak se jim říká, EVA, extravehicular activities, což znamená vlastně výstup na povrch Marsu mimo vozidlo, mimo habitat ve skafandru, kde jsme testovali, jakým způsobem vlastně tento displej může přispět třeba k orientaci v prostoru, komunikaci mezi astronauty, současně komunikaci zpětně se základnou. A tak jsme vlastně zkoumali, jestli tento displej, který je umístěný někde v těchto místech nad vaším okem, jestli je vlastně pohodlný, nebo jestli ruší při pohybu hlavy uvnitř té helmy a tak dál. OK, glass. Take a picture. It doesn't work, I can't turn it from the compass to something else. Yeah, because you have to touch it. Yeah. Já myslím, že jsme provedli kompletní studii užité použitelnosti, takže jsme přišli na to, že ty HUD display jsou velmi výhodné pro řadu experimentů, pro řadu aktivit a že v nich je obrovský potenciál a já osobně věřím, že přímá projekce třeba na interiér, stěnu interiérovou té helmy nebo na část interiéru té helmy je opravdu budoucnost a to nejenom v kosmonautice a u skafandru, ale také u jakýchkoliv, řekněme, třeba extrémních sportů nebo aktivit, kde člověk musí nosit ochranou přilbu nebo brýle. We must go west from here. Okay. Straight west. That's where I was right now. Okay, that's perfect. But we have to continue. Okay. Up on the hill. They want a photo from there. Okay. From up there. Vůbec nevím o tom, že by se tento experiment někde prováděl. Je možné, že jsme ho provedli jako první, právě proto mě to také zaujalo. Ve vesmíru určitě ne, protože každý hardware, který jde vlastně do takto extrémního prostředí s vysokou radiací, stavu bez tíže, omezenými zdroji energie, musí být velmi pečlivě testován. Takže je možné, že přímo Google Glass, které máme tady a které jsme testovali, by vůbec cestu nepřežilo do vesmíru. This is Officer Philip. I can't copy. Over. Officer Philip, I copy. Are you waiting for us? Over. We will wait for you, of course. Over. Officer Philip, I copy. We are finishing our mission and coming back to the base. Over. Roger that. Over. My vlastně s Filipem se vrátili z výjezdu do Hubu, protože jsme byli vlastně prozkoumávat terén a přijeli jsme, bylo už poměrně dost pozdě, protože my jsme se po cestě ztratili a najednou jsme zjistili, že vlastně v Hubu nikdo není. This event happened on Friday, so that's halfway of the mission, and one crew member decided he had enough with the mission and that he couldn't stand the workload and probably isolation as well, and he just decided to quit. Jeden z členů posádky se rozhodl vlastně simulaci ukončit, v podstatě řekl bych z osobních důvodů a zřejmě s velkou pravděpodobností se jednalo o stres, který asi souvisel s tím extrémním prostředím na této základně a
s poměrně vysokým pracovním nasazením, které je požadováno na každého člena. We had to bring this person to the airport, which made us lose one day of simulation, actually one day and a half, because the whole event started on Friday afternoon. Then we had Sunday to recover from this event. It was quite stressful for the whole crew. So we were back in sim on Sunday, but it was we had lost our habits. Jednalo o ztrátu času, ale také zvýšení vlastně stresu, protože ten tým vlastně nevěděl, co se děje, proč k tomu došlo. My jsme si to tak snažili, jsme si to tak jako odůvodnit. I had never really thought about such an event, you know, a psychological breakdown among the crew before what happened on Friday. So yeah, it made me really think through the whole situation and perhaps what I learned as well from this event is I should listen a bit more to other crew members and try to see when things go wrong. Důležitá součást těch analogových experimentů je právě psychologie. Vlastně to, co většinou zajímá ty vědce nejvíc při těch projektech, které teda většinou, ale jsou to dlouhodobější projekty, jako třeba byl Mars 500, nebo třeba na Havaji je projekt High Seas, kam se jezdí třeba na 4 nebo 8 měsíců, tak tam v podstatě jde většinou o to, že je to takový psychologický experiment, který má za úkol vlastně sledovat dynamiku té posádky, to, jak ta posádka bude vlastně dlouhodobě spolu vycházet a překonávat v podstatě ty dlouhodobější problémy. You need to select an appropriate crew to go to Mars, for example, to make sure that you will not have this kind of event happening while traveling on Mars or on Mars during the mission or on the way back. Pokud by se vám něco takového stalo prostě u výpravy, která se skutečně, řekněme, nachází na Marsu, tak vlastně máte obrovský problém, protože v podstatě to ohrozí. I nám se tady vlastně rozpadla simulace a něco takového prostě v reálném prostředí v podstatě může skutečně ohrozit celou misi. Vy vlastně nikdy nevíte, jakoby, jakým způsobem tomu, když to řeknu blbě, tomu člověku rupne v bedně a co vlastně udělá. Z důvodu, proč může dojít k poměrně velkému stresu, je pobývání ve velmi stísněném prostředí bez možnosti výstupu do terénu bez skafandru. Co se týče soukromého prostředí, každý ten astronaut, vlastně simulovaný astronaut, má k dispozici hrozně malý prostor bez okna, pouze s malou lampičkou. Takže to privátní, vlastně ta privátní sféra, na kterou my jsme zvyklí třeba mít vlastní pokoj i s tím oknem a mít možnost se jít, projít ven, neexistuje. A někteří lidé jsou v podstatě, ať si to třeba neuvědomí, i na tomto závislí, nebo je to vlastně přirozená součást člověka. Majitel této základny Mars Society úmyslně vytvořili takto malé kajuty proto, aby poukázali na to, že v tom vesmíru to nebude sranda a že bude třeba vybírat posádku takovou, která bude velmi psychicky odolná a velmi schopná se adaptovat na extrémní prostředí. Předpokládám, že při cestě na Mars nebo i na Marsu nebo při cestě na Měsíc v současnosti už můžeme mít větší prostory, luxusnější prostory. Nicméně v případě pohotovosti bude třeba nutné lidi evakuovat ve velmi malých takzvaných kapslích a aby člověk v takovéto kapsli přežil, tak musí být v podstatě v psychické rovnováze. V
Součástí toho konceptu jednoho toho experimentu vlastně je rozšíření té základny na základě našeho pobytu v této základně. A my jsme vlastně identifikovali jako hlavní činitel toho, řekněme, budoucího rozšíření také ta soukromá sféra. Takže hlavním vlastně aspektem toho rozšiřování bude zřejmě zvětšení toho soukromého prostoru, soukromého pobytového prostoru. Samozřejmě nemusíme mít okno na Marsu, nemůžeme třeba i mít okno z technických a bezpečnostních důvodů, ale můžeme mít systém zrcadel, který nám přinese denní světlo do této kajuty, nebo můžeme mít systém optických vláken, které nám distribuují denní světlo po základně také, což je třeba pokročilejší technologie, kterou tato základna třeba nezná. Hlavním cílem bylo se seznámit vlastně s tím prostředím, s tím extrémním prostředím, do jaké míry vlastně simuluje to prostředí Marsu a současně seznámit se s tím habitatem samotným, jakým způsobem funguje a jak si to vlastně Mars Society a NASA představují, jak by to mohlo fungovat. Já jsem v podstatě velmi obeznámen s teorií a co se týče praxe, tak teprve před rokem jsme zahájili návrh a výstavbu prvního simulátoru základny, takže já vlastně začínám v této oblasti a toto je vynikající příspěvek k mým zkušenostem vlastně prožít si vlastně pobyt v této základně, abych věděl, co je opravdu potřeba v takto extrémním prostředí a jak by ta architektura měla vypadat. Tady u střechy habitatu máme nádrž s vodou, to je ta bílá plastová nádoba, která má objem 60 galonů, což je zhruba 230 litrů vody. A s touhletou jednou nádrží bychom měli vystačit celý den. Takže to je přibližně asi nějakých 35 litrů vody na jednoho člena posádky na den. A ono, když si to spočítáte, tak to opravdu není mnoho, takže my tady tou vodou musíme opravdu skutečně šetřit. I took a shower this morning and it was the best feeling ever. And it had been, I think, 2 or 3 days since my last shower, so that would be something which could be improved, like more showers. I mean, more water in order to take showers more regularly. Tak na té simulaci je asi nejlepší nebo nejzajímavější to, že vlastně nemůžete na čerstvý vzduch. A vlastně si uvědomíte, že jednou, pokud se někdo vypraví na Mars, zvlášť třeba s jednosměrnou letenkou typu zájemců o projekt Mars One, tak vlastně se bude muset navždy rozloučit s tím pocitem nadechnout se venku čerstvého, svěžího vzduchu. Člověk se opravdu naučí vážit toho, co máme tady na Zemi, právě to, že můžeme jít ven, kde svítí slunce, je příjemné teplo, můžeme se nadechnout čerstvého vzduchu, rostou tam rostliny a prostě máme tady prostředí příjemné pro život. Jel bych na Mars, ale nejel bych tam s jednosměrnou jízdenkou, protože si myslím si, že život je moc krátký na to nestrávit na Zemi, ale na Marsu. Myslím si, že na Zemi je moc pěkně na to být celý život na Marsu. Chyběla by mi celá země, hlavně ta volnost pohybu. Na Marsu by člověk byl zavřen prostě v budově, ve které jsou zajištěny životní funkce, ale na Zemi je to všude. A to je prostě tak obrovský rozdíl, že se to ani nedá vůbec srovnat.